Aby si měli děti na co dívat, aby si nemuseli pořád hrát jenom. Pohádky existují, aby jsme se nenudili. Protože dětem se nelíbí zprávy. Dětem se líbí pohádky. Princezna. Můžou tam být obrázky pro děti, které jsou pro ně zajímavé. Ježíšek. Teček. Medvědek tam mám. Popik. Mickey Mouse, on má takové dlouhé uši a takové ty kalhoty nějaké jiné. Mickey Mouse vypadá takhle. Klubíku. Šlubíku. Tíře. Mimo ně mám takovou pohádku mimo nich. Stavička. To je takový malý človíček, žlutý a má buď 3 oka, nebo 2, anebo 1. Že někdo bydlí třeba někde hodně daleko. Daleko, strašně daleko. V Africe? Tak je konec a může být za chvíli další. Titulky, je tam všechno napsané, kdo to stvořil a všechno. Jsi šťastný až do smrti. Už nejsou pohádky pak. Žalma se vypne. Zazvonil zvonec a pohádky je konec.